ready for play. Pack it up, pack it in. As simple as, or even easier than, playing a record. Pack it up, pack it in. Ready on the right. Nemám dozor. Tohle to je jeden. Pište si, jo, pište si. Já umělám dozor. Žáci, hodina. Martine, já vás také zdravím. Můžu se vzát, se si to co jste další jdu, sejte. Jo, ojediněle se vyskytují v některých učebnách potíže s technikou. Chtěl by to někdo zprovoznit, prosím vás. Žáci pravidelně nevyužívají přestávek vykonání potřeby a čím dál častěji odcházejí z hodin. No, co je Martin, no. Takže ho komu zase moc oči. A určitě jsou přestávají. Minule jsme probírali roku v Celomírovce. Kdo nám něco řekne o Jaroslavu Vrbeckém? Ano, paní učitel použít na záchod. No, není to víc, který jsme mluvili minulou hodinou. Takže mě to docela zajímalo. No. Musím ho řeknu strašně na záchod. Byla přestávka před chvilkou. Já potřebuji znovu mohu potíže. Tak máte. Paketu, jo. Paketu si značí. Já bych se. Sie dürfen aber, wenn Sie das auf Deutsch sagen. Ich möchte Schulabzeichen. Sie haben eine Minute Zeit. Was ist denn hier? Ja, von Kraubo. Du, Baguette, du schlimmer, ich hab einen Bon. Ich. Ciao, auf die Nähe. Někdo klepal? Čím dál častěji se žáci nezúčastňují hodin plavání a vymlouvají se různým způsobem. Přijď do nástupu! Tak co to bude dneska? No, já mám ty ženský problémy. Já jsem po nemoci. Já jsem při nemoci. Já mám malý plavky. Tak to vlastně dneska plave. Tak přijď do nástup. Tak co to bude dneska? Jsem součin na matiku. Já mám bradovice na noze. Já jsem byl minulý týden na tetování, tak já nevím. Já se nechci namočit vlasy. To nevadí, pojďte. Vám dám, že nepůjdete plavat. Pojď. Hezky jedu. Tak pozor, změna. A prsa, pojď.
Pojď. Dobře. To je potápník. Žáci vyruší během vyučovací hodiny a deptají učitele. Součástky jsou podobně jako vysvětlí. Píšete si?